A je tam. Velká ryba na prutě. Přišel mi nějaký velký záběr. A furt jede. Takže se povede taková ryba na splávek, to jsem nečekal. Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa v tomhletom větrném počasí a já jsem dneska vyrazil sem na rybníček, jen na takovouhle kratičký chytání na plavanou. Budu tady tak 2 hodinky, dám si takový odpočinkový lov. Dlouho jsem tu plavanou nechytal, teď jsem v poslední době hodně chytal tu těžkou kapražinu a je potřeba taky jednou za čas se vrátit k té klasice. Zároveň jsem teď ještě dotáčel ten film a tak dále a řekl jsem si, že pro vás aspoň něco ještě natočím, než vyjde ten film. Takže jsem se vydal sem na svůj oblíbený splávkový místo. Tadyhle z mola vždycky krásně rád chytám. Tadyhle v těch místech, kde ty kapři většinou jezdějí a mám tady s tím dobrý zkušenosti. Mám tady připravené věci. Tamhle už mi leží i splávek, takže já vám ukážu, jak to mám navázený. Tak já budu dneska používat takovýhle hodně svítivý splávek s letou extrémně výraznou anténkou, protože jsou docela pěkný vlny teď na rybníce a kdybych měl jakýkoliv jiný splávek, tak bych ho asi moc neviděl. Mám to klasicky na kmenu, prostě na průběžno ten splávek. Takhle pomocí té gumičky tam vlastně drží na tom místě, kde si ho zvolím. No a háček. Mám tam takhle 2 bročky, spousta lidí se mě ptalo, jak dávám ty bročky daleko od háčku, tak zhruba nějak takhle, ten poslední broček, nějakých 15 cm. A háček tady mám, teď nevím, co to je, myslím 10. A myslím si, že jo. Takže úplně jednoduchá montáž, já strašně chytám rád jednoduše. No a tady můžete vidět, připravil jsem si trošku krmení, mám tady oříškový krmení a tadyhle nějaký peletky. Ani nevím, co tam je, mám tam takový mix. Jsou tam ty bloodwormy a jsou tam pak takový ty hnědý, ty kors, myslím, že se jmenujou. Tak, rozmíchám si krmení. Trošku si to tady zakrmím. Mám tady kukuřici, mám tady červy, mám tady rohlík. Takže takový mix. Asi začnu rohlíkem a červama. A uvidím, co za ryby budu brát. Takhle krásně vyleju tu kukuřici do toho krmení. Trošku tam ještě takhle přidám. Tak. Dojdu si to namočit. Vidíte, opravdu jsem si toho vzal jenom trošku. Jenom abych si to 2x prohodil, aby těm rybám tady něco vonilo. Dělám si takovýhle menší, abych si nakrmil větší prostor. Teď mi to tady budou žrát ty kačeny určitě. Potvory jedny. Ne, dobrý. Nejdou potom. No, trošku si ještě nechám krmení. Kdyby náhodou potřeboval nějak přihodit, přikrmit. Tak. Potřu ruce a můžeme jít na to. Ještě vyměřím hloubku. Bývala tady hloubka 3 metry, co si pamatuju, ale teď to trošku stouplo, protože byly ty povodně. Takže i rybník tady vejš. Tak já to tady musím nějak zajistit, aby mi to neulítalo. Tak tady jsou ty červy. No a koukám, že už jsou pěkně jetý. S kuklama hezky. To by se udělalo spíš na feeder. Tak, já si jdu vyměřit tu hloubku. A teď jsem to tady přemotalo, dobrý. Tak měřím hloubku tak, že si takhle nastavím ten splávek. A dokavať mi nebude ležet na hladině, tak furt přidávám a pak chytám zhruba kousek nad dnem. Těch 10-20 cm nad dnem rád chytávám, tak ještě málo, budu muset přidat. A právě že takhle, když svítí slunce, tak ty kapři nejezdí přímo u dna, ale jezdí radši v tom sloupci. A právě mám dobré zkušenosti, že když je takovýhle celkem i slunečný počasí, tak hezky berou na tu plavanou. Ježišmarja, teď fouká. Se i blbě nahazuje. Jo, hele, už mi napůl leží na dně. Tak tohle bude ideální pro mě. Co tam dám? Začnu červama. Já tam zkusím dát takhle
2-3 červy a jednu kuklu. Ať mi někam rozutekly ty živý. Tady je jeden. 1, 2, 3, dobře, dám tam 4. 4 červy a tady nějakou vyberu kuklu. Tak. Dám se to na stranu. A hodím jim to tam. Já mám tu plavanou mám hrozně rád, je to takový jednoduchý styl. Když člověk si chce u té vody vyloženě odpočinout, tak je to dobrý, protože na tu plavanou se většinou netahají velký ryby. Tak, mám to tam. No tak, na první rybu jsem nemusel ani dlouho čekat. Mám tam cenka. Ty tady vždycky jsou, no. Toho mala. A tohle je teda bojovník. Cejnek bojovník. Ne, to je lín? Tak mně se podařil lín. Tyjo, tak ten je nádherný. Toho si ukážu i tady na podložce. Tak ještě si ji namočím. Já jsem ji musel dát takhle k tomu baťohu, aby mi neulítla. A úplně to stejně odlítává. Tak se mi povedl línek. Ale mám ho. Tak to je hodně pěkná první ryba. Je to sice prcek, ale nádherný teda. Ty jo, podívejte na něj. Ten je krásný. To je tak hezká ryba, ten lín. Já si namočím takhle ruku. Tak to netrvalo dlouho a je tam první rybka. Takhle ten línek. Tak podívejte se na něj takhle hezky zblízka. Nádherný línek. Krásnej. A ještě prcek. Tak šups. Hop. Já jsem si říkal to, že to nějak bojuje, tyjo. Jsem si říkal, tyjo, takhle se jim přece nebojuje. A on to je lín na červíka. No ale jak rychle reagují na to krmení. A i línům zachutnal tadyhle ten oříškový mix. Tak jak jsou na tom červi. Ty, ale pěkně, ty líni vždycky pěkně osliznou ten vlasec. Ale udělal mi radost, byl moc hezký. No, červy tam budu muset dát nový, úplně je rozžvejkal, pacholek jeden. Tak, první rybu máme, to je dobrá zpráva. A já bych vám všem chtěl poděkovat za velikou podporu, kterou na ten kanál dáváte. Ať už ve formě lajků, komentářů nebo odběru, tak ve formě členství. Moc si toho vážím. Jsem hrozně rád, že můžu takhle ty videa točit. Někdy je to docela náročný, když si pak ukousnu nějaký velký projekt, jako třeba teďkon ten film, tak musíte pochopit, že třeba nějakou dobu nebudou vycházet tak jakoby dobrý videa, nebo že budu jezdit spíš víc na takovýhle revír, který mám blízko bydliště. Líbí se mi i vaše zpětná vazba, že spoustu z vás píšete, že vám videa moc pomohly v chytání, což mě hrozně těší, což je vlastně hlavní důvod, proč vlastně ty videa natáčím, že rád takhle předávám nějaké svoje zkušenosti, ať už začátečníkům, tak třeba i pokročilým rybářům. Já si myslím, že o tom ta rybařina je, že bychom si měli navzájem takhle pomáhat. Takhle, teď jsem tam měl záběr. Ne, není tam. Není tam. Tak co ty červy, jak vypadají? Ten dešť je teda, ten vítr je pěkně nepříjemný. Červy jsou v pohodě. Občas se fakt zvedne takový hodně nepříjemný vítr. A hned je člověku zase chladno. No a doufám, že přijde nějaký kapřík. Já vezmu kukuřici. A trošku to prohodím kukuřicí, ta většinou ty kapry naláká trošku ještě jako líp, že tam mají nějaký ty větší složky. Jinak takhle, když půjdete na ty líny, tak spíš dobrá ta živočišná nástraha. Červ, rusnice, žížela. Já jsem třeba lína někdy v životě nechyt na metod, nebo na kukuřici. Vždycky takhle buď na ty červy, nebo na žížalu. A jednou jsem chytil lína i na cvitku. Na rotační cvitku jsem chytil lína, který měl
přes 50 cm. To bylo hustý tenkrát, jsem si říkal, tyjo, to bude obrovská štika, hele, lín. To bylo zatopeným lomu. A to bylo něco tenkrát, no, na to nikdy nezapomenu, takový zážitky. Lín na rotačku. Mama je potom vyjel, já jsem viděl, jak potom viděl, vyjel, normálně potom vyjel, jak štika. Ale mám tam rybu. Ale tohle asi nebude. Tohle asi nebude. Cejn ani lín, to už bojuje pěkně. Tak co myslíte, co to bude? A je to kapřík. Přišel. No vidíte, lín, kapr. Bude lov kapru a lov línu na splávek. Bojovníček. Tyjo, ale ta oříšková směs, která jim tady hodně zavonila. Já ho budu zdalávat tady u toho mola, abych si tam nevyplašil to místo. Ne, tam nejezdí pod ten pilíř, prosím. Aby ses nevyříz. Kde tam je? Dobrý, už vyjel ven. Tak, hezky to vzal, potopil to. Jdu ho podebrat. No tak na další rybu jsme taky nečekali dlouho. Nejezdí tam pod to molo. Teď jsem ho zas málem vyříz. Kde pak si? Tadyhle. Ne, chce tam pod to molo. Hajzlik jeden. Kde seš? Tadyhle. Tyjo, ten nějak začal bojovat. Co kačere? Tady mě atakují kačeny furt. Před chvílí na mě vlítl kačer, tyjo. Se jim tady nelíbím. Je tam. Hlavně si neschodit kameru, tyjo. Čekaj, já si ten prut dám spíš takhle. Tak. Tak pojď, kapříku. No jo, pěknej. Pěkný kapřík, taková no, 45, možná ani to ne. Tak upolí. Šup. No vydá, další, ale ten to tam poplašil. Tak teď bude důležité tam něco jim malinko přihodit. A já pak jim tady, co pak jim dám, já jim tam dám tady ty peletky, co jsem si sebou vzal, ten mix těch červených a těch kors. Tak tam hodím takhle jedna, dvě hrstě a ještě tam takhle malinko tý kukuřice. Jedna hrst, druhá hrst, hele, kačena tam je taky. Další nához, pozor kačere, leď jsem tě málem zamotal. No, šup, mazej. Dobrý, už odplul. Čekal, co mu hodím. Hele, nech ten splávek. Občas mi takhle dňobou do splávku. Oni jsou zvědaví, ty kačeny. A už jde pryč, dobrý. Už zjistil, že to není k jídlu, tak ho to nezajímá, viď? Hele, už jsem tam měl zase závěr. No, dneska jsem vychytal sice větrný počasí, ale ryby žerou a jsou očividně v tom sloupci. Hele, kačere, pozor. Aj, a je pryč. Ale viděli jste to? Viděli jste to, ten záběr? Jenom to tak malinko připotopil a postavil ten splávek a toť vše. Je tam. No, ten bude větší už. Další kapřík. No. Trošku mu radši povolím. Černoch takovej úplně, no jo. No, ne, není větší. Tak stejný jak ten předtím.
stejnej, ne-li podobnej. A ne-li on. Ne, to zase ne. Ten je tmavší. Zase jede pod to molo. Oni tam, jak jsou tady ty pilíře, tak ty kapři obtočí ten pilíř a vyseknou si háček. Tak pojď. A šup. A je tam. Tyjo, podívejte, jak se splašil. Div mi nevytrh ten podběrák z ruky. Tak šup. No taky tak. 45. Krásně háček v koutě a má to venku. To měl za krajíček. Byl dobře seklej. No. Krásnej. Tak. A upaluj zpátky. Tak. Hop. Tak další, druhý kapr. A teď by byl na řadě zase lín, ne? Mohl by být teda. Já tam zase přihodím. Přihodím tam ty peletky, ty je tam si myslím teďkon držej asi nejvíc. No. A já zkusím změnit nástrahu na háčku. A zkusím tam dát rohlík. Dám tam červy a rohlík, taková dobrá kombinace. Tak, mám takhle rohlík. Já si rád vždycky kousek ukousnu a udělám si z toho takový čtvereček. Každý rybář si to dělá jinak samozřejmě, ale já to nejradši dělám takhle. A nejlepší jsou rohlíky kupovaný v Penny nebo v Tesku, protože to jsou takový ty gumový. A ty mnohem líp držej na tom háčku. A ještě udělám jednu takovou věc. Já tady mám schovaný takovýhle jahodovej dip. A normálně se ten rohlík takhle pokapu tím dipem. Takhle prostě jak je ten rohlík, tak udělám takhle raz, dva, tři kapky. A někdo říká, že to nefunguje. Já říkám, že jo, že to dipování vůbec není špatný. A že to ty ryby dobře láká a většinou ty záběry chodí rychlejc. Dělal jsem na to i videotest. A prokazatelně dipovaná nástraha měla účinnost asi o 30% větší než nedipovaná. Tak. Hele, kačeny. Neplejte se mi tam. A už zase vysvětlo slunce, to je dobře. Hned je tepleji. Já už jsem si musel vzít i bundu. Jo, a zapomněl jsem to tam prohodit těma peletkama. Tak vezmu si zase takhle hrst. A takhle tam hodím. Tak. Super. Zase promeškáne. Jasně se tam udělal pytel teďko na vlasci. Tak hele, něco tam mám. Další rybu. Že by zase lín? Vypadá to tak. Na ten rohlík. Jeden záběr jsem prošvih. To jste mohli vidět. A jo, je to lín. Tak další lín. Takže dva kapři, dva líni. Skvělý výkon. Ale tenhle ten zabral na ty červíky s tím kouskem rohlíku. No, tenhle je takový tmavší. Tamten byl světlejší. Tak zrovna tady za mnou jede nějaký čistící vůz, tak tady je kraválu, to je hrozný. No, počkej ty. Pacholku. Tak. Ale hezký línek. To je tak nádherná ryba. Tak šup. Háček venku. A půjdeš zpátky. On tam chodí na ty masové peletky, no. Tak. A může jít zpátky za kamarádama. Očividně tam bude hejno. Protože tyhle ty malý líni jsou hejnová ryba. Zatímco velký lín už je potom spíš samotář. To teď tak fouká, že si ten návazec ani nepřisunu k sobě. Podívejte,
Jo, už ho mám. Tak já tam nechám, teď tam teda ten rohlík dávat nebudu, ale nechám tam toho červa. Ale budu muset dát nový, tyhle už jsou pěkně rozdrbaný. Ten lín je vždycky rozkouše úplně. A je tam další kapr. Ano. Že jo? Jo. Takže třetí kapřík. Zrovna když jsem tam házel peletky, tak krásně bylo vidět, jak ty peletky začaly padat ke dnu a ten kapr okamžitě vyjel i po mý nástraze tady na splávku. Že tři kapři, jeden, dva líni, skvělý výkon. Ještě mám tak půl hoďku, možná trošku díl, tak uvidíme, co ještě přijde. Ty záběry jsou vždycky dva rychlí, pak další dobu nic, třeba 10-15 minut nic, a pak zase dva rychlí záběry. Tak pojď, kapříku, pojď. No a teď ses tam zamotal do toho, viď? No tenhle bude nejmenší dneska asi. Ale potěšil. Každá ryba potěší. Ať je malá nebo velká. Tak. A je v podběráku. No, ale nemrskej se, jo? Já bych ti rád vyháčkoval. Tak tenhle byl očividně hladovější, takže si na něj vezmu pejan. Tak, má to venku. Pejan uklidím zase sem. A kapřík jde zpátky. Tak. Parádní. Slyšíte ten kravál, co tam dělají? To je peklo normálně. Tak já mám pravý čas tam hodit i ten zbytek tady toho krmení. Tentokrát z toho neudělám koule, ale takhle z toho udělám, aby tam byly jakoby krmnej, takový krmnej oblak. Tak. Dobrý. Co tady zase na mě útočej, tyjo? Tak další. Ale tohle podle mě už nebude lín. Nebo jo? Je? Tak další, tyjo. Já už myslím, že to je cejn, ale... další lín. Tak paráda, další do sbírky. Takže tři kapři, tři líni. Tak dneska to je krásná chytačka. No ale ten línek asi nejmenší ze všech. Šoupáček ven. Tak. Ten je menší, tam ty byly trošku větší aspoň. Tohle to je ještě opravdu miminko. No ale další, další. Ještě mám čas. Tak ještě to tam prohodím. Trošku tam mám ještě těch peletek, tak jim to tam prohodím, ať se dají do nosu, ne? A je tam velká ryba na prutě. Přišel mi nějaký velký záběr. A furt jede. Tyjo, krásně to potopil. Hele, a vyjel mi úplně až tamhle dozadu. Já ho přibrzdím takhle opatrně. Tak tenhle bude asi slušnější už. No. Hezký. Takže že by nakonec ještě, tyjo, těsně před odezdem, to vypadá na nějakou slušnou rybu. A teď jde sem. Tamhle u hladiny. Už vidím na splávek. Ale nevidím ještě rybu. Kdyby to byl amur, tak bych se nezlobil. Dal jsem tam teď kukuřici. Víří to ale pěkně teda. Tyjo, lisec, ale obrovský. Pěkný lisec, veliký. Tyjo, ale je to možný?
No, podívejte. A už zase jede pryč. No. Na splávek už hodně pěkná ryba. Ten má tak 4 kila. Ne víc. No. Tak pojď, pojď, pojď. Takže se povede taková ryba na splávek, to jsem nečekal. Ale jedeme sem, já si přejdu. To bude dlouhá zdolávačka asi. No, ještě odjíždí, podívejte. A to mám tu brzdu už na max. Kdybych jí dal víc, tak už bych ho asi o něj přišel. Přece jenom je tam ten malinký háček. A ne, ještě mi odjíždí. Tak tohle to bude drama ještě. Tohle bude ještě drama. Tak pojď. Tohle bude ještě drama. To je pěkná ryba, moc pěkná ryba na splávek. Wow. No. Buší mi srdce o závod. Pojď, pojď. Tam nejeď. Ne. Ještě se nevzdává. Tak pojď už. Ještě ne. Jo, ten je krásný. Tak ten je hodně pěkný. Tak pojď. Hele, už půjde sem. Tak to je masakr tohle. Naplavanou. Takováhle ryba. No. Pojď. Jo. Ten je fakt pěkný. Tak pojď. A je tam přes celý podběrák ryba. Paráda, yes. Yes. Krásný lisec. Tak. Já si tady takhle odložím prut. Tak. Jo, tak ten má 4 kg má. Podívejte, přes celý podběrák. Podběrák má takhle 55. No a tadyhle má 5 cm, takže má 60 cm. Ale počkej. No. 60 lisec, tyjo. Parádní. Tak já vám ho ukážu ještě takhle na kameru. Nádherný 4-kilovej lisec naplavanou. Tak. Podívejte. Takovýhle krasavec na plavačku. Nádherná ryba. Krásný, hele. To tělo. Tak ten se povedl. Parádní. Tak to je zakončení chytání, jak má být. Nádherná ryba. Pustím ho zpátky rychle. Tak a už si plave. Tak, bomba. Tak zbyla mi kukuřice, taky tady vyházím. Něco kače nám. Takže já se s váma rozloučím takhle v autě, protože tam dělali strašný bordel s těma strojema a vším možným. Doufám, že se vám video líbilo. Nakonec se povedla dost slušná ryba naplavanou. Fakt pěkná, mě to překvapilo, že tam ještě takovýhle ryby žijou na tom rybníce. A oni tam budou i větší určitě, ale jen tak se nechytěj.
No, pokud se vám video líbilo, budu moc rád, že tady zanecháte like. Pokud byste chtěli další plavanou, určitě mi to nezapomeňte napsat. Vím, že je u vás docela oblíbená, ale nepíšete u ní komentáře, takže nevím, co třeba byste chtěli, nebo kde byste chtěli natočit další chytání na splávek. Můžete se taky zároveň připojit ke členství u mě na kanále, moc mě tím podpoříte, děkuju moc a mějte se hezky, těším se na vás příště a tentokrát už asi u filmu. Mějte se hezky, Petr zdar.